A nyní již vlastně vystoupení našich panelistů. Jako prvního bych chtěl pozvat Petra Druláka, který nám bude prezentovat pohled na středoevropské téma z hlediska jeho globálně politických aspektů. Proč toto téma vůbec vzniká, jak jej chápou jednotliví globální hráči a co to znamená pro nás, kteří ve střední Evropě žijeme a považujeme ji za svůj domov. Petr Drulák nás seznámí tady s těmito aspekty a já ho pozvu k mikrofonu, nebo jestli budete radši. Jo, takže prosím. Vážený pane kardinále, vážený pane ministře, excelence, dámy a pánové, jsem rád, že se mi dostalo cti, abych mohl přednést svoji geopolitickou reflexi na téma střední Evropy na tomto shromáždění. Není to poprvé, co se scházíme zde v Břevnovském klášteře k diskuzi o střední Evropě. Já jsem rád, že toto památné místo je místem našich reflexí o střední Evropě, protože to odkazuje k nějaké hlubší tradici, k tomu, že střední Evropa není něco, co se objevilo včera, dnes to možná je, zítra to nebude. Odkazuje to k určité nadčasové hodnotě střední Evropy. Když mluvíme o střední Evropě z toho geopolitického hlediska, tak je asi na místě ji nějak definovat. My v tom našem svatovojtěžském spolku pracujeme s definicí střední Evropy, která je možná trochu širší, než jsou ty definice, co běžně kolují. Protože dnes, když se mluví o střední Evropě, tak takové to běžné porozumění politické je Visegrádská spolupráce. Visegrádská spolupráce je obrovským výsledkem diplomacie všech čtyř států a já doufám, že se nám ji podaří zachovat, že bude vzkvétat, protože spoustu věcí dokázala a osvědčila se. Nicméně do budoucnosti potřebujeme projekt, který bude ještě ambicioznější než Visegrádská spolupráce. Bude ambicioznější jak z hlediska geografického, tak z hlediska politického a funkčního. Z hlediska geografického mluvíme o celku, který můžeme definovat buď třemi řekami, nebo třemi mořmi. Tři řeky jsou Dunaj, Labe, Visla. Tyhle ty tři řeky definují střední Evropu. A ta tři moře, to jsou moře Baltské, Černé, Jaderské. To znamená, ta naše střední Evropa, která je naším společným domovem, je samozřejmě zahrnuje ty čtyři visegrádské státy, ale má přesah i do toho území, kterému říkáme Balkán. A já jsem rád, že tady máme velvyslance i bulharského velvyslance, a velvyslance z dalších zemí, kteří představují střední Evropu. Tedy to je takové geografické, suché vymezení střední Evropy. Pokud máme uchopit ducha střední Evropy, tak já rád používám jinou definici. Ta není tedy ani od svatého Vojtěcha, ani z map. Ta je od našeho slavného spisovatele, který žije dnes v Paříži, Milana Kundery. A on měl několik vymezení střední Evropy a já mám rád to, které není tak známo, a to říká, že střední Evropa je maximum různosti na minimum prostoru. Tedy pestrost je definována svojí pestrostí a je to pestrost, která stále ještě drží pohromadě, protože samozřejmě pestrost je často recept na to, aby se věci rozpadly, rozbily. Ale to, že střední Evropa je definována pestrostí, znamená, že navzdory té pestrosti jsou určité věci, které tu pestrost vnitřně propojují. Myslím si, že naším úkolem do budoucnosti je chránit středoevropskou pestrost před jakoukoliv uniformitou. Proto jsme nebyli spokojeni do roku 89 a proto vlastně Milan Kundera tehdy napsal ještě jiný esej a jiné vymezení střední Evropy, kdy říkal, že střední Evropa je unesený západ. Západ, který se dostal řízením dějin do sovětského impéria. To, co samozřejmě vadilo, byla ta uniformita, která přicházela. Jo? To, že ty středoevropské národy nemohly žít podle svého. A tím velkým
řekl bych, výkonem, tím vysvobozením roku 89, roku 90, byla možnost autonomního vývoje, možnost této pestrosti. A myslím si, že jsme se té možnosti chopili, jak jsme uměli, dělali jsme, co se dalo, a řada těch věcí se povedla po tom roce 90. Myslím si, že tenkrát bylo celkem přirozené, že jsme směřovali do Evropské unie, směřovali jsme do NATO, žádali jsme zahraniční kapitál, aby pomohl s obnovou našich ekonomik. To všechno v 90. letech dávalo určitý smysl. Nicméně dnes, když vidíme výsledky, tak je na místě určitá kritická reflexe. A je to dáno tím, není to dáno tím, že bychom se chtěli odvracet od západu. Střední Evropa se nemůže úplně odvrátit od západu, protože v tom měl ten Kundera pravdu, kdy říká, že jsme ten západ, který byl třeba unesen. To znamená, ten náš vztah k západu je bytostný. Bez západu střední Evropa není, nebo je to něco úplně jiného. Ale my teď čelíme určité takové zvláštní situaci, co dělat, když se západ odvrací sám od sebe. Nejenom, že se odvrací od nás někdy, což by ještě nebylo tak vážné, jo? S tím by se možná dalo i diplomaticky a strategicky pracovat. Ale my jsme v situaci, kdy se Západ odvrací sám od sebe. A my musíme promyslet, jak dál. My musíme udělat to, že z toho západního dědictví, které nám dává smysl, a řekl bych, je to dědictví, které my si nevybíráme pragmaticky. My tím jsme. To není něco, co můžeme si buď vybrat a chtít a nechtít. Prostě to je v nás. Takže to my teď musíme se pokoušet zachovat, někdy i navzdory tomu dnešnímu západu. Ani bych nechtěl říct, možná to není správné vyjádření, ale navzdory těm, kteří dnes tvrdí, že reprezentují západ. No, to myslím, že je asi přesnější formulace. Takže to chceme nějakým způsobem zachovat a dál rozvíjet. Jo? Chceme jít touhle cestou. A proto myslím, že ta otázka střední Evropy je dnes aktuálnější, než byla v 90. letech. My jsme v 90. letech trochu na tu střední Evropu pozapomněli, protože jsme se právě dívali na ten západ, směřovali jsme, dívali jsme se do Berlína, do Bruselu, do Washingtonu a říkám, ty věci dávají smysl. Ale dnes si musíme položit otázku vlastně, co s tím dál. Protože my vidíme, že v některých věcech čelíme hrozbám, které nepřicházejí z východu, ale přicházejí právě ze západu. A to je třeba ta ideologická hrozba. O tom by se dalo mluvit určitě velmi dlouze a na té konferenci v loňském roce o tom způsobem, který já považuji za geniální, nebo geniálním způsobem to shrnul Vladimír Palko, který dostal cenu svatého Vojtěcha. Pro tu dnešní debatu bych řekl jenom dvě slova. Istanbulská úmluva. To je něco, co ve střední Evropě úplně nechceme. To je jeden moment. To je ten moment, řekněme, hodnotový. Ale pak je tu i moment ekonomický. My jsme usilovali o spolupráci, o rovnocennou ekonomickou spolupráci. My jsme usilovali o prosperitu. Tím byl motivován ten náš obrat k západu. Ne tím, že se staneme kolonií. Ne tím, že se staneme ekonomickou kolonií, z které prostě budou každý rok putovat tučné dividendy zpátky. A transferové ceny, které prostě budou tady, které nás zmrazí v takové situaci dodavatelů levné práce. To nebyla představa 90. let. Tohle jsme nečekali. Tohle nechceme. Další moment, kdy můžeme mít určité pochybnosti, je moment bezpečnostní. Když jsme vstupovali do Evropské unie, no když jsme v 90. letech, pamatuju si na tu dobu v 90. letech, kdy jsme diskutovali o tom, že chceme mít bezvízový styk s Německem, bezvízový tenkrát, ještě byla víza, ten přeshraniční styk se musel liberalizovat. Německá podmínka byla, žádní migranti z Balkánu nepůjdou k nám od vás, to si musíte ohlídat, tohle musí fungovat. To nám říkali Němci v 90. letech. Říkali jsme si, no tak mají pravdu, dává to smysl, ty hranice definují stát, tak to vždycky bylo, to nikdo nespochybnil. A najednou před nějakými 8 lety slyšíme, že Evropa vlastně žádné hranice nemá,
a že kdo brání hranici migrace, vlastně není dobrý Evropan, to nám nedává smysl. To znamená, tady přichází něco, co Západ v 90. letech nepředstavoval. Tak to nebylo. A najednou dnes je z toho mantra, dnes je z toho hodnota, která je evropská, věčná, nespochybnitelná, to nedává smysl. I ten nešťastný vývoj na Ukrajině, ta ukrajinská tragédie. Je zřejmé, že se jedná o ruskou agresi, to není pochyb. Ale odpovědnost Západu a Spojených států amerických je nespochybnitelná. Byla to tragédie, které se dalo vyhnout. Tedy proto je potřeba začít uvažovat o těchto otázkách nezávisle. Nečekat, až nám střední Evropu narýsují někde jinde. Až nám ji narýsují v Bruselu, ve Washingtonu, v Moskvě nebo v Pekingu. Takovou střední Evropu nechceme. My chceme střední Evropu, kterou si spolu vytvoříme. My Středoevropané. Střední Evropu, o níž víme, že se vrací k těm hodnotám, které my tady považujeme za západní, i když třeba v Bruselu a ve Washingtonu už je za západní nepovažujou. Střední Evropu, která nám dá prosperitu, střední Evropu, která bude budovat mír, střední Evropu, která umožní národním státům žít jejich suverénní existenci. Děkuji za pozornost.